nazdar. Ještě musím svou největší lásku. Honíka idiota. Ahoj, lásko, karás. Lásku mají nakrepované. Ten božský andělský obličej. A teď síla. Největší zrůda třídy. Ještě k tomu kripl oberlý. Prostě chudák. Ano, a tady máme romantickou Emu. Tady můj největší idol. Jste věděli, jak v kvartě jsem ho mocně milovala a on mě odmítal prostě. Buď mě nechtěl se mnou jít ven, nechtěl se mnou, nevím co se mnou, nic se mnou nechtěl. Prostě sexuálně přitahuje, i když teď už trošku plešatí, ale tak nevadí. Toto je Eviska Karásková. Je opravdu krásná a nádherná. To je její jazyk. Ježiši, fakt. Dávej ber! Kristýno, můžeme začít. Datový hard disk. A je to číslo 43. OK. Uvidíte, jestli bude fungovat. Bude. Druhá cena je 30 GB hard disk a je to číslo 123. Ale ne, to není Říčáková je počítačová odbor, jak se to řekne, odborník. A teď ještě další cena zdroj pro PC, stolní počítač, to už je ono, Kristýno. A je to číslo 174. Za chvilku už se dostaneme tady od těch komponentů. Pořád může být aktuální, je to číslo 45. Paní profesorka Merkelová si může v chemii hrát, když nebude rodit. To jsem nikdy neviděla teda. Smart City Cup. Ano, to je další auto, ale moc se s ním nesvezete. A je to číslo 54. Musíme to trošku zrychlit, těch cen tady máme hrozně moc. 54. Mobil. Zajímavé počtení pro číslo 97. Je tam nálepky a je na mobil. 97. Ne. Sprostá palátka, originální, úplně nová, a je to číslo 12. Jasně. Teď je na řadě tahák do přírodopisu. Dlouhou chvíli, tak si můžete zahrát Pexeso se zvířátky. To je další na seznamu. Musíte ho vystřihnout, ale ne. A to je číslo 160. 160. A poprvé také získává číslo 44. Teď bych se zeptal, kdo máte doma rybičky a mít
potom, když se nepodaří, tak teď je krmení pro rybičky pro číslo 20. Ale to je hezká ta plišová žirafa, jsem si měl taky koupit 74. To není možný, já dva máte. Číslo 33. Ano, tak to je plíšový ježek pro paní profesorku. Ušatá čepička. Ta bude každému slušet, ve škole se bude moct začít nosit ušatá čepička. Ušatá čepička. Ta bude každému slušet, ve škole se bude moct začít nosit ušatá čepička, aby slušela třeba, nebo bude slušet číslo 10. Já nevím, 20 asi.